Už? Jaký už, vole? Už, vole. Ale to musím si chytří připravit. Mo by taky docela nebylo od věci si vás mutnout. To je svině, on to nahrává. Si kráv. A co tam tak blbě netle, víte? Tak, Ježišmarja. Dva, tři. Jednou jeden sneh, šíleně selek, nikdo už dnes neví, z čeho se takže věl, že se dal hned na útěk. Yeah. Přes les a mítinu, rychlostí půl metru za hodinu, z ulity pár ohnivá čára, měl cihlu na plynu. Je, ale v jedné zatáčce, tam v mechu u svlačce, udělal sněk chybu, nevyhnul se v zimu, nevyhnul se bouračce, hned se měl se celý let. Dali šneka pod pařez a v tom lesním stínu, jestli nezahynul, tak leží ještě dnes. Kdyby použil vůz, a nebo autobus, autobus, nebylo by nutné zpívat tohle smutné, smutné šnečí blues. Nebylo by nutné zpívat tohle smutné, smutné šnečí blues. Yeah. Dobrý den. Děkuju. To byl můj životní výkon. No a teď ty, Šenko? To na té pouti byli, ty jo. Jsi jim mluvila.